rozdělovačním pozitivu. Pojďte dopředu. Startováno, že my zvíštíce vyběhli poslední soutěžní pokusu. Svému soutěžnímu pokusu. Thank you.
nastartováno ke svému soutěžnímu pokusu. Tady někdo nechal špicu. Teď se na rozdělovač, protože je veliký. Veliká hadnice B. Savice se nepodařilo spojit.
Ačko, ještě ke všemu. We'll be right back.
Tam to máš taky záležitý.